part 2. Promiňte, mě se vypla natáčení. Tak pokud teď dáte like, za 3, 2, 1. Lidi, co se stalo? To jsou prostě moje drahé boty. To jsou štabaři. Jo, protože nějak takhle. Jsou fakt jako hodně drahý, stojí třeba tak 3000 teď. Takže já si je teď musím hodně bránit. Aby se s ním něco jako nestalo, protože já pak mám jako prodat. Já se pak prodám. Takže jo. Takže já to teď hodím. Tak, hodil jsem to, tady jsou pak moje pistole. Tady je pak moje kytara. Tak, a tak. Musím za tohle Matěj. Dobrý, tak pokud se vám toto videjko líbilo, dejte like, odběrte srdečko a příští video je možná sademe. Co tak v příštím roce. Nevím. A já se loučím, čus. Ty se ještě díváš, vole? No, já to pak budu muset cenzurovat. Dobrý, tak čus.